a já jako přišedší Pražák mohu s velikým potěšením uvést Ostraváka, ekonoma a zakladatele nadačního fondu Pravda o vodě, odborníka na praktiky zahraničních koncernů a pro ně pracující politiky, člověka, který brání českou vodu už 20 let pomocí soudu. Mezi jeho úspěchy patří mimo jiné výhry v kauzách Bak, Přerov, Bak, Kroměříž, Bak, Pardubice, vodovody a kanalizace, jo, jako to Bak, jo. Vodovody a kanalizace Náchod, které jsou nyní zpět v rukou měst. Činí kroky k vrácení vody do podoby služby občanům a ukončení dolování zisků z vody nad národními koncerny. Muž, který vyhrává soudy, který organizuje petici jako legitimní tlak na zákonodárce, oddaje život. Tuhle petici podepsalo už 55 tisíc občanů. Přivítejte prosím Radka Kapku Novotného. Je tady někdo, kdo zná pravdu o vodě? Pak jsem tu správně. Mám pro vás tohle, co tady předvedl pan Skočil. Nemám moc co říct, protože on řekl spoustu toho, co budu říkat já. Mám pro vás dvě zprávy. Jednu špatnou, tou začnu, a jednu dobrou. Ta špatná je, že máme v republice obrovský nevěstinec. To víte, jinak byste tu nebyli. Za to děkuju, protože bez vás to nebude napravit. A můžu vás potěšit, protože toto už dneska neříká jenom nějaký ekonom nebo lidé z ulice. Toto už dneska říká i soud. Soudce krajského soudu v Brně dal na moje důkazy a veřejně v České televizi řekl, veškerá faktická moc v České republice je v rukou nadnárodních korporací a s tímto musíme něco dělat. V roce 2021 jsem vzal rozsudky a stanoviska mimo jiné tohoto soudce a šel jsem do Senátu do sněmovny a řekl jsem jim to přímo v jejich dotváře. Prosím vás, máme tady nevěstinec, pojďte nám pomoct to řešit. Soudy trvají 20 let. Prosím vás, na co máme ministerstvo spravedlnosti, když ta spravedlnost tady není? Nepatří do správy veřejného majetku a je zbytečné ho živit, ať pracuje v Kauflandu a dává něco do skladu. Bojovník, prosím vás, bráním 20 let. Není všechno špatně. Polovina Bojovník se podařila ubránit rukou měst a obcí. A díky tomu existuje srovnání, že vodu si umíme prodávat sami a žádné koncerny ani překupníky k tomu nepotřebujeme. Prosím vás, já je jenom zhrnu krátce. Cena vody zdražila skoro na nějakých 130 korun, až možná i 150 někde za kubík. Prosím vás, když nic neuděláme,
klidně bude stát 500 tisíc, protože oni vám řeknou, že teďka se bude s vodou obchodovat na nějaké burze. To jsem trošku nadnesl, ale když to mohlo virus z vody na stovku, proč by to nemohlo virus, když se jim to bude hodit na jakoukoliv jinou cenu? Protože oni si přišli, co? Tady řekl krásný virus, oni si přišli vydělat. Tak teď vás překvapí, stejně jako ve Francii a v Německu. Přecít urány zpět, přecít prodejovy zpět a zacítili peníze lidí v tom odvětví, protože prosím vás, selský rozum. Jestliže my postavíme přehrady a zaplatíme je, postavíme infrastrukturu, vojáneckou, kanalizační, zaplatíme a potom zaplatíme všechny náklady na prodej vody a vyčištění té vody, tak kdo háje, pokud jsem investoval ty peníze, tak ta investice musí sloužit komu? Jestli toto politici nechápou, tak je to divné, protože toto chápe prosím vás každý. V tom případě tam nemají co dělat a v tom případě jsem tady správně. Demisi! V roce 2014 a 2017 jsem vyhrál 4x ústavní soud. Od té doby skončilo to bezvládí a ta šílenost, že jsem čekal na rozhodnutí 15 roků. To jsem vás 15 roků u veřejné služby, která se týká třeba 150-200 tisíc lidí v jednom regionu. To je nenormální. Ale vydrželi jsme, a to jste tady slyšeli, musíme vydržet dáhnout za jeden pro vás. A na rovinu, já jsem tady vůli vám, ne kvůli sobě, a na rovinu ani ne kvůli těm lidem za mnou. Já bych tu nepřišel, kdybych nevěděl, že bez vás jsme bezmocní, ale s váma všechno napravit bude. Děkuju. Se vrací prodej vody nebo vodárny do rukou Mězdorovce. Příklad. Plzeň, Šumperk, Sokolov, Rychlov nad Kněžnou. A bude to dál. Bude to dál. Bude to dál díky vám, protože jsme udělali dvě důležité věci v těch dvou letech, o kterých jsem mluvil. Vzali jsme důkazy a každému senátorovi a každému poslanci a členovi vlády, i té první, i té, co říká bude líp, i té druhé, které říká, že by se nějaký snídal. A udělali jsme to, že jsme je každému doručeně, doporučeně s dovolenkou zaslali důkazy. Díky podpoře lidí jako jste vy, jsme vzali, dali jsme to 4 měsíce na tom pracovalo 20 lidí řádově, a poslali jsme jim to poštou. Pak jsme vystoupili ze sněmovně a v Senátu, tam jsme předložili petici, která pokračuje. A udělali jsme to, že jsme je donutili se odkopat, protože museli říct co, jestli jsou pro nebo proti nápravě. Prosím vás, ještě v době, kdy byl v opozici ODS, pětikolka, když byla v opozici, už jsem obhajoval Senát a místo, aby hlasoval pro jako opozice, tak
hlasovala proti tomu, abychom zacetili peníze do větví, abychom vyšetřili, jak se ty cizí koncerny dostali k našim vodárnám a hnali k odpovědnosti tím, kteří jsou za to odpovědní. A poslední věc, aby jsme do ústavu dostali garanci práva lidí na vodu. To znamená, co od nich můžete čekat teď? Nic, nic. A teď je tady a poslední věc, o které vy jste tady říkal. Voda je život. Prosím vás, když se mě lidi ptali, proč to děláte, tak jsem odpověděl. Voda je život a můj život ani život mých dětí do rukou korporací rozhodně nepatří. Takže jestli chcete něco udělat, tak vás ještě upozorím na poslední věc. Víte, proč řekli, že to nebudou řešit? Protože se o to zajímá málo lidí. A ta druhá parta řekla, že to nebude řešit, protože je všechno vyřešeno. Kdyby bylo všechno vyřešeno, tak tady nestojíme. A kdyby tady bylo málo lidí, nebo když tam bylo tehdy 30 tisíc lidí, tak já se vsadím, že tak, jak jste tady, když kouknete na stránky pravdaovodně.cz domeno petice, tak tam velmi brzo budu mít 100 tisíc podpisů, nevím 200 tisíc podpisů. A protože vodu potřebujeme všichni, tak si myslím, že se